Když vystoupíte z autobusu v zastávce Mrákovská, můžete si připadat, jako byste dorazili na konec světa. Ve směru, ze kterého jste přijeli, vidíte domy či jiné známky civilizace všude, kde se podíváte, a dostanete se k ním po hezké silnici bez závad, kterými netrpí ani souběžně vedoucí chodník. Oproti tomu druhý směr vypadá trochu jako taková brána do pekel, ačkoliv tak hrozné to zase není. Vlastně nahlížíte za hranice Prahy do Středočeského kraje. Nicméně končící chodník, rozšiřující se závady na silnici, stromová alej stínící vozovku nebo zaparkované kamiony na horizontu dělají tento pohled poněkud nevlídným. Že ale jeho západním směrem chodník chybí, se dá plně akceptovat. Ono tudy totiž ani pořádně není kam jít. Pokud tedy nechcete navštívit nějaký z průmyslových objektů, benzínku, autoservis nebo sjezd z Pražského okruhu. Víc toho totiž mezi cedulí značící konec hlavního města a začátkem obce Ořech nenajdete. Nicméně právě o sousední vsi Ořech je rozhodně na místě se zmínit, neboť právě tato obec byla vůbec prvním místem ve Středočeském kraji, integrovaným do systému pražské integrované dopravy, a to když tam 1. listopadu 1992 vyjela linka 352. Ta zde jezdí dodnes, akorát vyjíždí z Luk, kde se převlíká z linky 174 od Motola a z Ořecha pokračuje přes Zbuzany do Jinočan. Doplňuje je pak linka 301, která má po Praze úplně stejnou trasu a z Ořecha pokračuje do Chýnice. Dohromady se zde obě linky chlubí slušným špičkovým souhrnným intervalem 20 minut. Ale nebuďme neskromní a zůstaňme v Řeporích. Význam této zastávky je očividný, a to sice obsloužit tuto relativně nedávno vzniklou zástavbu na okraji města a dopravovat její obyvatele do centra. A tento účel splňuje, nebál bych se říct, na jedničku. Nástupiště ve směru z Prahy, nebo lépe řečeno výstupiště, patří mezi ty nejjednodušší, která vůbec můžeme znát. Tvoří jej pouze zastávkový sloupek a zvýrazněná nástupní hrana. Obě ale ve velmi úhledném stavu, jen z té dlažby občas vykukuje nějaký tentr strávy. Cestující zde vystoupí a velmi rychle a díky chodníku i bezpečně se dostane do klidné boční ulice vedoucí k místní zástavbě. Možná tak odpadkový koš mi tu chybí, ale na druhou stranu v autobuse se jíst nesmí, tak proč podporovat tento nešvar? Skoro dokonalé je i nástupiště ve druhém směru. Zde se naopak očekává, že na něm budou cestující pár minut vyčkávat na svůj spoj, proto je zde nástupiště o něco širší a mimo sloupku zde najdeme také odpadkový koš a zastávkový přístřešek. Může mi ale někdo vysvětlit, proč je tady tahle reklama na nový nátěr pit? Nebýt té červeno-bílé kombinace, připadal bych si skoro jako na terase, kde bych se mohl opřený rozlížet na tyhle dráty vysokého napětí. V součtu se toho zastávce moc vytknout nedá, svému účelu slouží dokonale. Na druhou stranu ale nějak zvlášť esteticky nenatchne, no a to zábradlí, fuj. Celkově patří zastávka Mrákovská mezi takový lepší střed, který se dá ohodnotit 66%.